Sociální sítě jsou digitální vesmír plný příležitostí, sdílení a propojení. Notifikace, lajky a noví followři uvolňují dopamin v našich mozcích a tak se tyto momenty stávají návykové. Developři sociálních sítí si to moc dobře uvědomují a proto designují své sítě tak, abychom na nich trávili co nejvíce času. Pro mě sociální sítě přestaly být pouhým prostředkem pro sociální interakce. Staly se spíše zrcadlem nejistot, místem, kde se nenápadně ztrácíme a kde nás pronásleduje stín srovnávání se s ostatními. Co se však stane, když se od tohoto digitálního světa úplně izolujeme? V tomto dokumentárním filmu se vydáme na cestu objevování života bez sociálních sítí. Takže, co skrývá ta odvážná volba odříznout se od tohoto pouta? Totiž, abyste to úplně pochopili. Celou základní školu jsem hrál počítačové hry. Podle posledních dat jsem na nich strávil tisíce hodin. No a abych se zbavil pocitu viny ze ztráty života, přešel jsem později k sociálním sítím, na kterých dnes trávím hodiny denně. Před 2 lety na vodáckém výcviku se však díky Františku Komárkovi zrodil nápad, který mi navždy změnil život. Už mě přestalo bavit aktualizovat stránky Instagramu s očekáváním, že mi někdo napíše. Možná mám rád spontánnost, ale náhoda mi v téhle cestě rozhodně nepomůže. Takže tady je můj plán. Vzhledem k tomu, že můj dotykový telefon stejně moc nefunguje, tak ho vyměním za starou dobrou tlačítkovou Nokia. Zablokuju sociální sítě díky rozšířením jako jsou Stay Free nebo Social Media Blocker. Jedinou výjimkou je Messenger, který budu potřebovat ke komunikaci s aktéry, ale jinak nemám vůbec nic. Odteď nebudu scrollovat, koukat na videa ani lajkovat posty ostatních. Je totiž na čase vzít si zpátky svůj život. Tak jsem nad tím neměla ani moc času přemýšlet, tak jsem si říkala jako... Asi jsem se vlastně nic neříkala. Pak až druhý den ve škole se začala pocitovat takový ty první příznaky toho, že jsem se úplně říkala jako hej, co mám vlastně dělat. Takže jsem třeba několikrát šla na záchod a vůbec jsem otevřela jakoby nějakou aplikaci, která byla na tom místě, kde dřív byl Instagram. Myslím si, že jsem se s tím jako docela dobře poprala, že ani to prostě nějak nevadilo. Když jsem si myslela, že přijde krizový den, tak to bude pátek odpoledne, kdy přijedu z Hořic, že nebudu ani na intro, budu prostě doma. A to jsem si říkala, tělo, tak to asi jako úplně nebudu vědět, co mám dělat. Ale myslím si, že jsem se s tím fakt jako poprala dobře. Očekávala jsem přesně to, co se stalo. Ne, očekávala jsem, že to bude těžký, přesně tak, jak to těžký bylo, protože najednou jakoby člověk je zvyklý mít ten mobil furt u sebe, jakákoliv volná chvíle, tak prostě najet na Instagram, TikTok, prostě reelsy, projíždět všechno. Ale teďka, jak jsem vlastně to nemohla, tak prostě jsem byla úplně, že bylo ticho prostě. Fakt ticho a jenom člověk sám se sebou a se svýma myšlenkama. A bylo to hrozně takový zvláštní, ale hrozně hezký. Páč jakoby vůbec na to nejsem zvyklá, ale bylo to úplně něco novýho. Já jsem měl takový očekávání, že ti pomůžu vlastně s ročníkovkou. Těšil jsem se vlastně na to. Těšil jsem se a byl jsem zvědavý, jak vlastně po tom týdnu, jak se budu cítit. Jo, tak na začátku jsem měl očekávání, že mě to třeba nějak pomůže. Ale dá se říct, že jak to používám málo, tak jsem ani nic nepocítil. Já si myslím, že jsem od toho asi nic moc neočekávala. Spíš jsem do toho šla s tím, že mi to potenciálně může něco přinést, ale taky nemusí. Asi jsem jako do toho nešla s ambicí, že by se nějak extrémně zlepšil můj vztah k sociálním sítím, vzhledem k tomu, že to byl jen týden. Takže jsem se spíš snažila ty očekávání nemít, abych ve finále nebyla zklamaná. Tak vůbec ne, mě na sociálních sítích nic moc nedrželo, takže stačilo jenom odinstalovat, takže jsem do toho nějakou tu minutku dal. No, vlastně to bylo v pohodě, protože jsem odinstaloval všechny sítě a Spotify, to bylo kritický, protože jsem hodně zvyklý poslouchat hudbu, když jedu ze školy nebo do školy, tak to pro mě bylo těžké, ale jinak ty samotné sociální sítě, to bylo v pohodě. Úplně první pocity, vlastně to bylo docela příjemný. Říkala jsem si, že to je jako dobrý rozhodnutí, který můžu pro sebe udělat. Byly to jenom 3 týdny a ne celý měsíc, takže to bylo vlastně úplně v pohodě. Možná to bylo způsobeno tím, že jsme byli na Strunově a následně byly prázdniny, protože se mi nejdříve po sociálních sítích nějak zvlášť nestýskalo.
Bod zlomu však přišel po návratu do školy, protože mi to začalo docela chybět. Jde o to, že jsem sociální sítě nepoužíval pouze k scrollování, ale taky k učení. Další, co mi obrovsky chybí, je určitě Spotify, protože bez hudby v podstatě nedokážu žít. Avšak už jsem našel jednoduché řešení, a to je SD karta v telefonu. Na druhou stranu mám pocit, že mám větší volnost, lépe spím, když jsem tolik navázaný na svůj telefon a moje tělo je jednoduše klidnější. Upřímně nevím, co mě čeká v listopadu. Pro mě to byl vždycky spíš takový nudný měsíc, ale hádám, že tenhle experiment by to mohl změnit. Takže já jsem se účastnila tvýho projektu Týden bez sociálních sítí. Někdo to dělal díl, co jsem slyšela, ale já jsem vydržela teda jenom týden. A upřímně mě to naučilo docela dost věcí. Taky jsem si uvědomila dost věcí, jakože nemyslím si vůbec, že je potřeba mít k životu sociální sítě. Dost to lidem bere, dost se lidi srovnávají s životama druhých na sociálních sítích. A hlavně furt lidi hlídají životy ostatních, třeba na Snapu, na Instagramu, všechno. A já jsem se nějak prostě jsem se teďka učím, jakoby tolik to, jako hlídat si to, abych nebyla tolik na tom. Že jako jsem třeba úplně jsem se přestala zajímat o životy jakoby ostatních lidí na Instagramu nebo na Snapu. A ten týden jsem byla teda bez všech sociálních sítí. Nejvíc mi dělalo problém teda Spotify, protože já prostě hudbu miluju a poslouchám vždycky úplně furt. Ale teďka teda zase používám sociální sítě, ale od té doby jsem třeba přestala úplně používat BeReal nebo Snapchat a WhatsApp, no WhatsApp jako nepoužívala jsem, ale prostě od té doby mi to dalo fakt, že jsem na tom míň a míň a učím se na tom nebejt vůbec, páč mi to bere hrozně času, je to takový prostě, jako je to, jsou to zadarmo endorfiny, co si dáváš do těla, jakoby, ale můžeš je získávat i z jiných věcí, třeba ze cvičení, víš co, takhle a myslím si, že je to docela zbytečný. Tak já jsem na sociálních sítích tak 30 minut až hodinu denně, takže tam moc času nestávím. Takže dá se říct, že jsem šel o trošku dřív spát. Místo v 8:30 jsem šel spát v 7:30. To nevím, já jsem to zapomněla úplně, já nevím, já jsem podle mě nedělala nic prostě. Já jsem jenom... Četla jsem si. Protože ten čas tam nějaký byl, takže jsem si četla. Pak jsem občas jako celá něco vyhledávala na Google. Upřímně řečeno, ten můj vztah k sociálním sítím by se teďka dalo rozdělit do tří skupin. První jsou sítě, které už mi vlastně vůbec nechybějí. Jedná se o TikTok, Facebook, Instagram, Twitter a takhle podobně. To jsou vlastně sítě, u kterých jsem dospěl k závěru, že mě nic nepřinášely, takže vlastně opustit je bylo jednoduchý a teď už nemám ani důvod k tomu se k ním vracet, protože vím, že mi jakoby nic nedávají, že já se o nic jakoby neokrádám. Další skupinou jsou sítě, kterými díky nalezeným alternativám už taky nechybí. Jeden příklad za všechny je prostě asi Spotify a to jsem vyřešil tak, že jsem si prostě koupil SD kartu a nastavoval jsem si na ní písničky a už jsem to říkal vlastně před chvilkou. V podstatě ta třetí skupina je YouTube jako takový. Jde tam vlastně o to, že to pro mě byla taková síť do velkého počasí. Jednoduše řečeno, když jsem se potřeboval něco naučit, šel jsem tam. Když jsem se chtěl něco dozvědět, šel jsem tam. No a když jsem se chtěl jen tak zabavit, tak jsem šel taky tam. Ale teď už to prostě není možný. Já nevím, jak ten čas jako zaplnit. Jo, můžu číst knížky, ale to není jako koukání na videa a to je prostě problém. No, jinak byl tenhle měsíc jako dost těžký, ale tak ono, vlastně jsme na SHG a tady to vždycky takový bylo a asi takový bude. A bylo prostě hodně testů a já jsem nebyl schopný využít ten potenciál toho, co mi tenhle experiment dává, a to je to, že prostě mám víc času. Vlastně ten veškerý čas byl přesměrovaný na to, že jsem se učil na testy, nebo jsem měl levé podmínky, anebo prostě dělám tuhle ročníkovku. Což mě docela mrzí, protože jsem očekával, že prostě se všechno bude měnit, bude všechno jinak, a tím, že budu mít víc času, tak začnu dělat nové věci. A to se vlastně teďka neděje.
což mě mrzí, ale na druhou stranu blížej se Vánoce a to znamená, že už bude hodně času, takže by se to možná mohlo začít plnit. Během toho týdnu bez sociálních sítí mě štvalo to, že jsem jeden den nevěděl, co dělat a já když občas takhle nevím, co dělat, tak se kouknu na Facebook události a tam vlastně vidíš sloupeček událostí, co se dělo ten den a to jsem vlastně nemohl použít. Myslím si, že třeba tohle je fakt super věc, co má Facebook a to bych vlastně uvedl takový vlastně jako negativu. Myslím si, že moje produktivita se asi nějak jako extrémně nezměnila, protože jako já když na sebe mám vyvíjený nějaký tlak, tak jsem schopná být docela produktivní, když ty sociální sítě mám, takže si nemyslím. Soustředění asi taky ne. Možná mi spíš jako bylo tak lehčejc vzhledem k tomu, že jsem třeba o přestávce jako nešla na Instagram, ale prostě jsem si pustila písničky a jen jsem jako byla sama se sebou v úzovkách. Takže asi v tom smyslu, ale jinak nemyslím si. Týdne. Tady je jednotné číslo, ale já jsem to držel 5 týdnů, aby to mělo taky nějaký význam. Jeden týden nemá vůbec žádný význam. A moje schopnost soustředit se nezměnila, jelikož já se nesoustředím ani normálně bez sociálních sítí. Ale já musím říct, že jsem to hodně pocítila při hodinách, že přesně jako jak pracuji třeba na tabletu, tak jak tam mám prostě propojený ty sociální sítě jako z telefonu, tak to se mi přijde na telefon, tak se mi zobrazí na tom tabletu. Tak právě, jak mi tam nechodili žádný ty oznámení, tak jsem měla jako víc jako tu soustředěnost, ale i jako asi energii se v té hodině soustředit, protože jinak jsem mám v těch hodinách taková jako zmuděná, ale říkala jsem si, jo, tak stejně jako co jiného tady mám dělat, tak aspoň prostě budu dávat pozor a pak jako třeba vím, jako co to mám dělat, tak si udělám pořádný zápisky a bylo to, podle mě to bylo dost lepší. Jo, v práci. K lepšímu. To, že jsem neodbíhala od práce podívat se k tomu, co se novýho děje na Instagramu. Ten můj pohled na sociální sítě se poslední dobou dost mění. Najednou si plně uvědomu, že vlastně na tom není nic tak skvělýho. Na druhou stranu si bez nich v poslední době připadám nějak pryč. V mém okolí totiž nejsou lidi, se kterými bych se mohl denně bavit nebo pořádat nějaký akce. Tak jediným místem mojí socializace je v tuhle chvilku škola. Navíc s tím, že jsem opustil i Discord, tak se postupně ztrácejí i moje vztahy s kamarády ze základky. A jo, jasně, můžu se s někým sejít, ale tím, že mám s touhle ročníkovkou docela dost práce, nebo spíš s točením téhle ročníkovky, tak na to prostě není čas. Tak jakoby ten, kdo se mnou chtěl mluvit, tak mi buď to zavolal, anebo jsme se sešli osobně. Ale já jsem spíš trávila čas sama teda. Já jsem to fakt využila, že jsem zkoušela být se svýma myšlenkama. Prostě fakt se odpojit ode všech. No tak bylo těžší to v tom, že na sociálních sítích máme všechny ty školní skupiny a tak, kde se píšou ty úkoly, ty přípravy na testy, ale myslím, že až na tohle mě na sociálních sítích nic nedrželo. Mně hodně pomohlo, že jsme to dělali vlastně spolu s Terkou v ten stejný týden, což je, jako je taková podpora, že člověk vlastně to úplně nevzdá. Musím říct, že jsme spolu jako trávili asi jako mnohem víc času jako vědomě, že jsme byli v té chvíli fakt přítomní, že jsme třeba večer, což je takový náš rituál, že prostě ležíme v posteli a scrollujeme Instagramem, tak jsme večer šli na procházku. A jako probrali jsme spoustu věcí, takže si myslím, že jako rozhodně to nějak mému sociálnímu životu prospělo. No, možná u toho Instagramu, kde jsem si právě říkal, jestli mi tam třeba někdo napsal nebo tak. Ale jinak nějaký jako debky z toho, tak jsem asi neměl. Ne, vůbec ne, naopak bylo mi skvěle. Ne, neměla. Nemám. Pro mě byl asi takový jako
nejdůležitější moment, když jsem to vlastně rozebírala s tebou. Člověk si některé věci sice je schopný uvědomit sám, ale v momentě, kdy o tom mluvíš s někým dalším, kdo jakoby je v tomhle třeba už na jiném levelu, tak tě to jako může dost nahlodat. No, jako sice si to sám neuvědomíš, ale vlastně jako ve finále proč na ten Instagram jako ty věci dáváš, protože jako to jde o to, aby ostatní prostě viděli, jako co se ti vlastně děje v životě a nějak chceš, jako aby oni si o tobě vytvořili nějakou představu. A pro mě jako asi bylo těžké si uvědomit, že se mě to týká a že jsem toho součástí a že jako nějaký uznání na Instagramu nebo jako i na jiných sociálních sítích prostě je něco, na čem mi jako vlastně záleží ve finále, i když to třeba není jako nějaká úplně extrémní míra, tak jako někde v podvědomí to člověk stejně vždycky má. Já myslím si, že to je i důvod, proč jsem neměla jako radost z toho, když jsem si ten Instagram třeba znovu stáhla. Vlastně mu třeba první večer jako vůbec nepoužila, protože jsem vlastně jako vlastně měla pocit, že mi to asi jako nepřináší nic úplně pozitivního. Asi byla větší pohoda, pač nejsem ve stresu, že někdo je někde a já tam nejsem, nebo že někdo takhle vypadá a já tak nevypadám, prostě vlastně to vůbec nepotřebuji vědět. Stres asi ne, že bych nějak cítil méně stresu, ale cítil jsem takovou větší pohodu. No, moje psychická pohoda, to bylo asi jediné, co se naprosto zvedlo do ještě větší pohody, protože jsem se na sociálních sítích nemusel koukat na ty svoje umrečené spolužáky, jak nemají úkol nebo dostali špatnou známku z fyziky. Hodně jsem přemýšlela nad tím, jaký ten moment bude, až prostě to bude ten Instagram. Ale popravdě to bylo úplně takový jako prázdný, nic mi to nedalo, nic nového se tam neobjevilo. A to je možná i důvod, proč se teďka snažím na těch sociálních sítích být jakoby mým, protože se tam prostě nic neděje. Měla jsem hodně smíšený pocit. Já jsem jako čekala, že budu mít hroznou radost, že si ty sociální sítě můžu zase nainstalovat, protože během toho, co jsem je neměla, tak jsem se vlastně uvědomila, jako, že to není jen negativní, ale jako, že to člověku jako do života přináší i něco pozitivního. Právě jsem čekala, že až se je jako znovu nainstaluju, tak že budu mít hroznou radost a mě tam budu jako a budu to chtít něco přidat, ale vlastně jsem jako třeba týden potom vůbec neměla tu potřebu a naopak jsem byla jako trochu smutná z toho, že vlastně zase mám a jako, že něco jsem v tom kolo točila a jako nějakým způsobem vypořádám. Tak prvně jsem si nainstaloval Instagram, kouknul jsem na zprávy, tak když jsem zjistil, že mě tam extra nikdo neschránil a že ty lidi, kteří mi psali, tak to nebyly nějaké věci, které by nešly prostě vyřešit za týden. Vlastně po 5 minutách, kdy jsem se kouknul na pár příspěvků, tak jsem to zvyknul. Je to odvážný krok na jednu stranu, protože mnoho lidí, kteří se právě jakoby, tedy ten život sdílejí na sociálních sítích, může trpět ze začátku určitou sociální fobii nebo nějakou obavou, strachem z toho osobního kontaktu, ale na druhou stranu právě ta dobrá energie, která bude přicházet z toho, že nebudou už sdílet přes ty sociální sítě, ale budou sdílet tu energii takovou přirozenou, tu přírodní, kterou máme, tak si myslím, že budou dostávat zpětně tu radost a to nadšení z toho života. Začne se normálně projevovat kreativita. Já myslím, že žádná rizika neexistují. Nejsem si toho vědoma, ani jsem se nad tou otázkou nějak nezamýšlela. Myslím si, že veskrze to bude pozitivní. Já bych to viděla jako takovou etapu obrození lidské společnosti, protože díky sociálním sítím vypadlo to nejdůležitější, co je v životě, a to je vzájemné sdílení. A to bohužel se projevuje na psychice lidí a lidi jsou pak nemocní. Že v každém případě jsem pro a nejradši bych to hned všechno zrušila, teď hned, kdyby to bylo možné. To je můj pohled, čistě můj pohled. Já jsem se odpojila asi to 3 nebo 4 roky zpátky, ne přímo od sociálních sítí, odpojila jsem se od médií. A musím říct, že se mi žije mnohem lehčeji a uvažuji o tom, že se odpojím i od těch sociálních sítí. I s tím rizikem, že pravděpodobně ztratím některé kontakty, ale doufám, že se mi ty kontakty vrátí v jiné podobě. 4. měsíc a blíží se konec. Já se podle mě na to vlastně celou dobu dívám úplně špatně. Já furt hledám nějaký negativa, furt hledám nějaký problémy, který to sebou nese. Ale vždyť ono je to vlastně hrozně zbytečný. Myslím, že život ve sociálních sítích je až strašně subjektivní věc. A
za mě by to měl každý tak na měsíc zkusit a vlastně si říct, jestli to stálo za to a jestli by v tom měl pokračovat. Protože přinese vám to super věci, ale zároveň to, vám to i něco veme. Takže je to hrozně subjektivní. A jestli můžu teďka po těch 4 měsících za sebe říct, jak se cítím, tak já jsem vlastně strašně spokojený. Protože poslední 4 měsíce pro mě znamenaly měsíce, které já jsem trávil v přírodě, který jsem trávil s touhle kamerou, který jsem trávil tím, že jsem točil tenhle film a tím, že jsem potkával super lidi. No a to je vlastně tak trošku to, co chci v životě dělat. A teď můžu s chladnou hlavou říct, že tenhle experiment byl možná to nejlepší rozhodnutí, co jsem zatím v životě udělal. No, takže podle mě je jako hrozně fajn to dělat s někým, protože je to taková jako podpora a závazek prostě toho, že to fakt člověk neporuší. Protože si myslím, že když bych to dělala sama, tak asi jako nemám šanci to zvládnout. A i vzhledem k tomu, že to jako byl takovej závazek, proti tomu, že tobě to pomůže v ročníkovce, tak mě to docela tlačilo k tomu, abych jako to fakt dodržela. A potom, tyjo, nevím, no, fakt prostě někoho mít, jen na to nebýt sám. To mi přijde asi nejdůležitější. Vydržte díl než týden. Ne, rozhodně si myslím, že je dobrý to zkusit, protože většina lidí, jako když se řekne, že žijeme skrz obrazovky a musíme žít tady a teď, tak s tebou souhlasí, ale vlastně úplně minimum lidí proto něco dělají, aby se to změnilo. Takže si myslím, že je fakt potřeba, aby to lidi zkusili, páč vám to může víc dát, než vzít, jakoby, si myslím. No, tak určitě bych jim doporučil, aby ten týden fakt to zkusili bez svých sociálních sítí a pak po tom týdnu se vlastně jako uvědomili, jak se cítí. Tak buď vyzkoušejí ten měsíc, nebo nejlepší je si to prostě odinstalovat a stálo, protože je to úplně k ničemu. No, řekla bych, ať do toho jdou, protože je to hodně zajímavá zkušenost a přesně i mě, já jsem pak jako během toho týdne měla přesně takový to očekávání, že jako, ne, že bych cítila úplně takový napětí, ale říkala jsem si, že až se mi vrátí jakoby ten Instagram hlavně, kde trávím jako nejvíc času, takže se mi nějak jako asi uleví, ale přitom jakoby nic a zjistila jsem přesně, že můžu dělat daleko víc jiných věcí a přesně můžu žít a normálně existovat bez těch sociálních sítí. Takže si myslím, že by to hodně lidem mohlo pomoct a mohli by najít nějakou cestu k tomu najít sám sebe, protože si myslím, že nás ty sociální sítě hodně ovlivňují. Budu upřímnej, není to zase tak skvělý. Nevzlítnete potom do oblak, vaše inteligence se nezvýší a ani pravděpodobně nenajdete smysl vesmíru. Jaký to je? Není to jenom hloupost? Nebude z toho jen další motivační žvást? Při své cestě jsem narazil na mnoho překážek, rozhodně to nebylo jednoduchý. Sociální sítě nejsou nutně špatný, protože se na nich dokážete i letos naučit a v mnohem vám pomůžou. No ale jestli jsem se něco přece jenom naučil, tak asi to, že bychom se neměli vzdávat věcí, které máme rádi, protože nikdy nevíme, jak nám začnou měnit život. Zkuste si na mě občas vzpomenout, otrhněte svoje oči od obrazovky a možná, že mě pochopíte. Let's go.